Takže OK, máme tu další vlog, tentokrát vlog číslo 7, s tím, že tohle je nejnabitější den roku 2025. Za mě. Bude to banger. Bude to. Tak jo, tohle video by nedávalo moc smysl, protože nemáme dostatečně záběru z mluvení a od toho jsem já jako vypravěč a budu mluvit do pozadí a dávat prostě tady k tomu videu příběh. A můžeme asi rovnou začít u ranního seše na dráze s tím, že vlastně přijel Vincek a Novas, kterého už jste viděli ve videích, a dávali jsme kejce, že vzhledem k tomu, že nebyly úplně nejlepší povětrnostní podmínky, takže jsme dávali jenom gejceš a asi se na to můžeme jít kouknout, let's go. Takže máme tu vlog, další dnešek bude nabitý jak prase, od začátku do konce a začínáme přímo tady ad Opavské dráze. Vlastně přijel ještě Vincek s Novasem, takže to bude prdel od začátku do konce. Jdem na to. OK, takže tohle byla první část videa, která se odehrávala dopoledne, a teď už se přesunem po obědě. Jsme šli plánovat náš nový projekt, který bude startovat tak za měsíc, launchem, a vlastně tenhle projekt už jsme byli dodělávat den předem a tady na to jsme jenom byli jakoby dodělat to plánování. Teď už budeme to procesovat, to, co jsme naplánovali. Zajímavost tady u toho projektu je, že se budete moct i vy, i ty se budeš moct podílet na tomhle projektu, takže brácho, až to launchne, tak tě tam chci vidět. Let's go. Co se tu děje? Co se tu plánuje? Necháme to zatím tajné, nebo? Opa! To zacenzuruju. Za chvíli to tajné nebude, no. Ale blíží se to ke konci, bude se launchovat za chvilku. Blíží se to, vole. Za chvilku dojde Adamko, dneska to bude na jete, kámo, ještě Vojta přijede. Z Olomouce? To bude raketa, kámo, to je Spars dneska. Ukaž tu myšlenkovou mapu. Kámo. Jako není tak velký, ale je to dobrý za mě. Bude to banger, vole. Bude to v topu, kámo, už se těším, vole. Ty vole. Že to dáme mail, založíme i nový mail. A jo, máme mail. Sorry, ještě něco neprdele. Když jsem dal tu kameru, tak jsem teďka, vole, to zapomněl úplně. Takže to. Kámo, ale jako... Ale mega se mi, kámo, líbí, že jako to tak přemýšlíme, vole, že si to tak úplně do detailu rozebíráme. To jste na začal? Jo. Kurva. Nic, mobil rozbitý, tak ještě, že to volá. A to má být, vole, chladná scéna, ne? Jak to prostě kurva střílí, vole. Se to vůbec nebojí, vole. Dneska nabitý vlog lidí, takže dávejte odběry, dávejte lajky a tak. A kámo, komenty, vole, protože ty tam máš strašně málo komentářů, jsem se všimnul na těch videích. A to údajně, vole, podporuje algoritmus, říkal Vláďa. Jo, to podporuje, vole. Takže, vole... Takže dávejte komenty, lidi. Jo, kámo, ale já tam píšu vždycky, všiml si z toho? Jo. Vždycky po nějakou sračku, ale vždycky vám něco napíšu. Takže prostě píšte, co máme zlepšit zpětnou vazbu. Nevím, jestli chcete být ve vlogu, nebo co má Vašek natáčet a tak. Ať prostě se má čím inspirovat a tak.
Takže teď tu tvoříme budoucnost. A potom, tak jdem na sparingy, jo, však jo. A s tím se budeme mrdat, kámo. Potom tak jdem na sparingy. Pojďme to vyvolat. A no, mohli bys. po sparingách tak jdeme na sportovce roku. Tam jdeš jen ty, ale. No jdu bez vás. A co ty Vašku věc, jak ty máš teďka, ty jsi teďka single? Jsem. Je to smutné, ale je to... A jsem na to pyšný. Holky, píšte. Vašik, nice. Tak. Ale pyšný, tak pište. Takže logo bude dělat Vašek, takže kdyby bylo na hovno, tak za to může on. OK, takže tohle byla druhá část tohle videa ze 4 a myslím, že můžeme jít na třetí část a to je sparingy, bojové umění a tak, s tím, že připojil se nám na video i Vojta, který je z Olomouce, dorazil za náma, za Oliverem a přišel si to s náma pinknout. Neměl jsem úplně svůj den, neměl jsem v sobě tu dravost, mi přišla, nebo jakože nebyl tam tak vysoký ten adrenalin, co by mě hnal dopředu prostě. Ale nějak jsme to objeli. Možná jsem neměl tu dravost, protože na minulých sparingách mi přistál solidní high kick. Ty pič... Bude? Jsem dal koleno, vole. To bylo to? Možná, tak to ve mně zanechalo lehký šrám na duši, jak se říká, ale mě na dalších sparingách už to půjde. Jsem byl celkově unavený, mi přišlo, ale šlo to, no. Hodně to v aktivitě. Jestli ano, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been testing so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo. You gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink in my cup to see through the hate. Sometimes on the road to blow, you gotta press the brakes. I got a lesson plan for all my past mistakes. I swear I'm proud of all my best and my worst days. Proud of all my feet when I touch the ground in front of the base. Kámo, ale progres, ne? Jako v práci na zemi, vole. Na zemi progres, postojí hobby pres. Ale hovno, tak to prostě jak nevíš, vole, jestli po tobě neskočí, tak víš co, to je zase něco jiného. Jo, můžeme jít na čtvrtou část tohoto videa a to je sportovec roku 2025. Letos jsem nebyl vyhlášený opět, ale když jsem se dostal do nějaké nominace, takže letos to napravíme a budeme tvořit budoucnost. Tady z toho nemám moc záběrů, ale prostě vyhlásili ty sportovce, potom tak sešlo na catering, pokecal jsem tam s lidma, které znám, potkávám se všema sportovcema možnýma a ještě bych chtěl pogratulovat Klimovi, který byl 4. v juniorech jako sportovec roku okresu Opava. Takže gratulace. Vzhledem k tomu, že šel tam o berli, protože teď se na posledních závodech rozstřelil a má něco s křížovýma vazama v koleni. Takže ten je vyautovaný na tuhle sezonu. Ale přeju mu, ať se co nejrychleji uzdraví. Tak jo, tady to byl sportovec roku. Tohle je asi konec videa. Dávajte like, odběr, však to znáte, komenty pište, jak říkal Adam Hoťajs. A asi se vidíme u dalšího videa, dejte mi vědět, jestli se vám tady ta forma videí líbila, kdy dělám vypravěče. Vidíme se u dalšího videa.